takové ty vážné přípravy začínají někdy kolem Vánoc, když se to autíčko staví z dodaných dílů, vymýšlíme, co vylepšit, co udělat jinak, jak to autíčko třeba odlehčit. My se připravujeme od začátku školního roku s tím, že máme každý měsíc závody čistě elektrických aut u nás v Ostrově nad Ohří, takže každý, kdo si to chce zkusit, tak může, tím hledáme nové talenty a koho to baví, tak u nás zůstane. Já jsem se třeba naučil vůbec, co to ten vodík je, protože když já jsem tam přišel, tak pro mě byl vodík v podstatě nějaký pohon. Ale teďka už vím aspoň, jak to funguje a jak s ním pracovat. Tak rozhodně nejtěžší je počítat i s tím, co člověka vůbec nenapadne, že se stane. Být schopný na to vlastně reagovat, nepropadnout panice, i když se všechno hroutí. A v posledním řadě hlavně taky týmová spolupráce, jelikož máme řidiče, máme někoho, kdo staví elektroniku, kdo staví to auto samotný, takže je potřeba všechno tohle dát dohromady. Nejtěžší z toho bylo v podstatě to namodelovat do toho auta, protože jsme si sami museli dělat celý model v programu. Díky tomu jsme vytvořili nové sání a různé vychytávky, které nám teďka pomáhají. Myslím, že největší výzva je to, že to jsou vytrvalostní závody, tak aby se drželi trošku na úzdě a nejeli rychle a divoce z začátku, protože potom to většinou dopadne tak, že dojde energie v bateriích.